Ahoj studente, studentko. Jsi v 9. třídě a přemýšlíš kam dál po základní škole? Nebo již studuješ, ale představuješ si vzdělávání trochu jinak? Jestli je to tak, pak mu věnuj chvíli svého času. Možná hledáš školu, ve které jeden druhému naslouchá. Školu, kde se ti dostane individuálního přístupu. Školu, ve které jsou učitel a student partneři. Školu, ve které je učení založené především na tvojí aktivitě. Školu, která se více než o výsledek učení zajímá o jeho průběh. Školu, kde učení probíhá i mimo její lavice. Jestli je to tak, pak pokračuj ve sledování prezentačního videa nově založeného 4letého hořického gymnázia. Příprava na vysokou školu. Radost k učení. Tak.
čeká vás tu krev, dřina, slzy a pot. Ale taky hodně radosti. Máme tu rodinou atmosféru, vřelé a přátelské vztahy s učiteli. Těšíme se na vás. Přijďte se podívat. Pouze tak školu opravdu poznáte. Dveře jsou vám stále otevřeny. Navštivte nás kdykoliv v týdnu a sobotách. Stačí se domluvit. Sdílej video s kamarády, mluv o nás a umožni svým známým najít její školu. Veškeré informace najdeš na adrese www.gymhořice.cz nebo na našem Facebooku. Tvoříme nový příběh. Budeš jeho součástí? Děkujeme všem, kdo nám fandíte. Vaši podporu potřebujeme a vážíme si ji. Učitelé a studenti Hořického gymnázia.